Strana 9, cvičení 4, přečteme si zadání. Najděte hledané číslo, vytvořte vlastní úkoly a řešte je. Tak úloha A. Které číslo je pod písmenem J, když víte, že A rovná se 1 000 000, X rovná se 100 000, tak co to znamená? Písmeno J, kde pak ho máme? Tady, to hledáme a víme, že A, to máme tady, rovná se 1 000 000, takže ten si tady napíšu. A X, co to je? Jo, to je, o kolik se to zvětšuje od písmene k písmenu. Takže, abych se dostal na J, tak já budu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9krát použijí X, takže to je 9krát 100 000, 900 000, přidám to k tomu 1 000 000, 1 900 000. Ale vy máte vytvářet vlastní úkoly, takže si vyberte jakékoliv jiné písmeno, přerušte video, vypočítejte a za chvíli se podíváme na řešení. Tak tohle nebylo nic obtížného, dívám se na řešení, 1 900 000 mám dobře a teďka hledejte své písmeno, nakloňte hlavu, protože rovně by se to tam nevešlo, tak to je svislé a porovnejte řešení. Máte? Výborně, jdeme na další stránku. Které číslo je pod písmenem A, když víte, že B rovná se 10 000 000, X rovná se 1000. Takže hledáme A. Víme B a to je 10 000 000. 10 000 000 je tady. Tak a teďka pozor, my jdeme vlastně X a my nejdeme takhle, my jdeme obráceně, takže tady nemůžu přidávat X, ale když chci A, tak musím to X ubrat. Takže minus 1000, to máme vzadu 3 nuly se. To jsem nenapsal hezky, tak znova. Přemýšlím nad počítáním. Tak. A tam bude takhle, takhle, takhle a takhle. Tak. A teďka vy si vytvořte vlastní úlohu, vyberte si nějaké další písmeno. Ačko už ne, to jsem se pokusil vypočítat. A přerušte video a vypočítejte. Tak kontrolujeme. Mám to dobře a vy hledejte pomalu své písmeno a zkontrolujte. Máte? Výborně. Tak, další stránka. Které číslo je pod písmenem J, když víme, že A je 100 000 000, X rovná se 1 000 000. Takže jak to je? Hledáme Jčko. Ačko máme 100 000 000, to tam opisovat nebudu, to si budu pamatovat. 100 000 000 a X po 1 000 000. Takže zase 9krát jsem poskočil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže přidám 9 000 000. Tady se mi to změní. Takže 109 000 000. Náležitý počet 0. No a vy jako na předchozích stránkách vyberte se jiné písmeno a vypočítejte. Na chviličku přerušte video. Tak, tohle bylo, myslím, lehčí, jenom se nezaplést do těch 0. Takže 109 000 000 mám dobře a teďka, kdo jste si vybral A, B, C, Ačko ne, to jsem se přeřekl. Tak máme? Výborně. A ještě jedna stránka tu je. Které číslo je pod písmenem F? Kde pak ho máme? Tady. Když víme, že A 1 miliarda. Tak a poposkakuju, X rovná se po 10 000 000. Takže pozor, to není až na konci. Takže 1, 2krát, 3krát, 4krát, 5krát. Takže to bude 50 000 000 a a k té miliardě, takže tady se mě to změní. 1 miliarda 50 milionů a vy už víte, že si máte vybrat něco jiného než A a F. No a v době, kdy budete mít přerušené video, tak to máte vyřešit. Přerušte video. Tak a řešení mám. No a teďka vy pomalu kontrolujte. Našli jste si své písmeno, svůj výsledek, porovnali jste řešení a já si myslím, že už jste si tímhletím procvičili pamětné sčítání a odčítání velkých čísel dostatečně.